Divadlo Pohádka Praha s repertoárem činoherních divadelních inscenací uvádí Kouzelné křesadlo. Hudební pohádka na motivy klasického příběhu světoznámého vypravěče Hanse Christiana Andersena. 8. května léta páně 2016 uplynulo 181 let od prvního vydání pohádky Hanse Christiana Andersena Křesadlo. Kouzelné křesadlo. V příběhu plném čar a kouzel se setkáváme s vysloužilým vojákem Jankem, který získá kouzelné křesadlo z pohádkové studny. Strážce pokladu a kouzelná moc křesadla. Johan, kde si vezmeš prvního nápadníka, který snad se nám ještě někdy přijde. Co je to tady? Králi, 25. regiment, 32. baterie královského dělostřelectva. Vyznamenám za statečnost, odvahu a za vtip. Vysloužilý voják Janek s pomocí svého dobrého srdce, veselé mysli a mocného strážce pokladu ochrání sebe i celé království před úmysly zlé babice. Je válka! A pravdou, já ani sám nevím, co je sen a co je skutečnost. Navíc získá srdce krásné princezny Johanky. Scénické zpracování této hudební pohádky je postavené na výpravné variabilní scéně, doplněné tradiční světelnou divadelní atmosférou. Vracím křesadlo tam, kam patří. A všechna kouzla jsou zpátky v pohádce. Ale které? Více informací o divadle Pohádka a kompletní repertoárovou nabídku naleznete na stránkách www.divadlopohádka.cz. Děkujeme a těšíme se na setkání.